filmové kamery. Milí božejáci, musím říct, že jste fakt boží. Rozdávat radost dlouhých 120 let je prostě neuvěřitelné. Za víc než století se toho v našem světě strašně moc změnilo. Ale vy jste všechny ty historické kotrmelce ustáli a jedete dál, klobouk dolů. Tak vám i nám přeji, ať vám to ještě hodně dlouho vydrží a pořád tak skvěle hraje a zpívá. Protože slovy klasika, dokud se zpívá, ještě se neumřelo. Tak všechno nejlepší. Snažil jsem se přijít na někoho, kdo se může pochlubit podobným výročím a došel jsem k závěru, že jste ve svém oboru opravdovým unikátem. Dokonce i slavná písnička Škoda lásky je o bezmála čtvrt století mladší než vy. Přeju vám tedy, ať hudba, kterou hrajete, těší ještě dlouho nejen posluchače, ale i vás. Tak dámy a pánové, to byl...